V mém srdci je místa dost. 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 Opustil jsem svůj byt v 8:30. Všude kolem bylo prázdno. Nikdo na mě nečekal. Přesto jsem stejně mířil mezi lidi. Město bylo plné vánočních ozdob a hudebních motivů. Lidé mysleli na svoje rodiny a lyžování. Postupně jsem se blížil cíle. Jo, buď fotky nebo... A potom hned si hádky dobrý. Cítil jsem se stísněně.